Lidé, co ještě o raw food to moc nevědí, se často mohou domnívat, že raw food je fanatický druh stravování. Jedná se o dietu, která hraničí s nějakou poruchou výživy. A zase na druhé straně lidé, kteří už propadli vlastně raw food, tak ty často vlivem nějakého guru nebo nějaké knížky nabídou přesvědčení, že raw food vyřeší všechny naše problémy a udělá nás skoro nesmrtelnými. Tak nejdřív bych se ještě vrátil k tomu, že někdo se domnívá, že raw food je fanatické stravování a jedná se o poruchu výživy. Vlastně oni to i pojmenovali, někdo tomu říká ortorexie. A co je na tom zajímavé, že vlastně na celé této planetě je to jenom člověk, který si vaří jídlo. Jinak všechny živé bytosti jí to, co dostanou v přírodě, připravené sluncem, a nikdo si to jídlo nepřipravuje. Vlastně i v naší historii lidí jsme většinu času trávili v přírodě a jedli přirozenou takzvanou raw stravu. Ale posledních, já nevím, několik desítek tisíc let jsme teda na převážně tom vařeném jídle a už jsme si na to zvykli tak, že se domníváme, že to je pro nás přirozené. Ale ta naše anatomie, fyziologie se během těch pár tisíců let tolik nezměnila, takže naše tělo na tu vařenou stravu ještě není stavěno. Pořád tou optimální stravou je pro nás syrová strava, ovoce a zelenina. Slyšel jsem také někdy, že pokud jíte raw food stravu, že jste fanatičtí, protože třeba odmítáte si někdy dát bůček nebo párek nebo něco jiného. A když o tom člověk přemýšlí, tak vlastně člověk třeba došel k té raw food stravě tím, že měl nějaké zdravotní problémy nebo z nějakého jiného důvodu, ale udělal vlastně je to vědomá volba toho člověka. A určitá analogie může být, když máme třeba nekuřáka a taky by to mohl být fanatik, že si jednou za měsíc nedá tu jednu cigaretu, poněvadž co by mu to uškodilo, že jo? By mu to maximálně spálilo pár buněk na průduškách, ale jinak by se asi nic nestalo. Takže ten nekuřák udělá vědomou volbu a rozhodne se, že už kouřit nebude, ani nebude v tom kuřáckém prostředí. A to stejné vidím, když tu vědomou volbu udělám, že už prostě nebudu jíst jídlo, které mi způsobuje zdravotní problémy, které pro mě není ideální a po kterém se necítím dobře. A teď k tomu k té druhé straně, že naopak někdo, kdo už si vybere vlastně se stravovat jenom raw food a vyloženě tomu propadne, je velice nadšený tou stravou a vlastně může se začít domnívat, že ta strava vyřeší úplně všechny problémy. Viděl jsem to několikrát, že lidé se můžou domnívat, že už nikdy nebudou nemocní, budou skoro nesmrtelní a stanou se i třeba supermany. Ale není to pravda. Ono pořád, i když ta raw food strava je pro naše tělo optimální, aspoň podle mého názoru, nikomu to nebudu vnucovat, tak je to pořád jenom strava. A záleží na ostatních aspektech toho našeho životního stylu, jak se budeme cítit, jestli budeme zdraví a jestli vlastně na té stravě se nám bude dařit. A teď k dalšímu mýtu a
ten zní čím méně, tím lépe. Setkal jsem se s tím, že určití lidé na raw food stravě se začnou časem domnívat, že té stravy mohou jíst o hodně méně. Že je taková vitální, dodává nám tolik energie a časem už té stravy jí opravdu třeba minimálně. A určitě mnoho lidí se bude cítit lépe, když té stravy bude jíst o něco méně. Jač v dnešní moderní době se většina z nás vyloženě přejídá. A ještě k tomu nevhodnou stravou, která je velice těžká na trávení. Takže jakmile trošku vysadíme, budeme se většinou cítit lépe. Ale záleží na tom, jak dlouho je to udržitelné. Určitě dá se půstovat jenom o vodě několik týdnů i měsíců. Ale pokud nebudeme jíst, ale nebo budeme jíst málo, tak se to třeba projeví až za několik let, nebo za 10 let, ale potom může dojít k určitým nedostatkům nějakých výživných látek. Takže bych chtěl jenom říct, že je lepší nepropadat nějakému nadšení, že se nám daří lépe, když jíme méně, a v určitém období je to vyloženě perfektní a i možná nutné pro to, aby jsme se nám zlepšili určité zdravotní problémy, ale v dlouhodobém období bychom měli dávat pozor na to, abychom vlastně splnili ty energetické požadavky našeho těla. A jaké jsou, to záleží na naší konstituci a fyzické pohybové aktivitě. Další takový mýtus, ten je přesně opačný, a ten je o tom, že čím více, tím lépe. To zase někdo se může domnívat, že čím více určitých látek do sebe dostaneme, tím lépe pro naše tělo. A vemte si jenom, když koupíte si auto a teď, aby jelo, potřebujete do něj benzín, tak máte k dispozici nádrž o určitém objemu. A naplníte ji teda, když máte nádrž o objemu 40 litrů, tak kolik tam toho benzínu dáte? Dáte tam 40 nebo tam dáte 50? No, můžete tam dát 50, můžete to zkusit a možná to je lepší mít ještě víc, než kolik se vyjde do nádrže. Můžete to potom mít ten benzín ještě někde v autě, v nějaký tam schránce, ale bude to lepší pro vás, pro ten váš provoz toho auta. No, já jsem to nikdy neskoušel, tak nemůžu tvrdit, že nebude, ale myslím, že ne. Stejné s naším tělem, pokud do těla dostaneme více výživných látek, než to tělo je schopné jednak využít v ten okamžik a potom uložit někde, tak co se s nima stane? No, ty musí tělo vyloučit, jinak je to odpad. Je to odpad, který tam bude blokovat životní funkce. Takže jíst více něčeho, než naše tělo dokáže upotřebit, uložit, to je opravdu mýtus a je to škodlivé pro naše tělo. A vlastně můžu dát příklad, o čem se třeba mluví, že vařená strava je z určitého hlediska lepší než ta syrová. Například se mluví hodně o látkách jako likopen. Jestli víte, likopen, to je to červené barvivo, které se například nachází v rajčatech nebo v melounech. A možná jste už někde četli, jak se o tom píše dost, že je lepší rajčata uvařit, udělat z nich nějakou polévku nebo omáčku, protože potom vstřebáte více toho likopenu. Ale věřte mi, že toho likopenu v těch rajčatech i v melounech a v jiném ovoci, zelenině, je už tolik, pokud jíme syrovou stravu, že víc toho likopenu nepotřebujeme. Že potom by to naše tělo stejně vyloučilo. Navíc, když uvaříme ty rajčata, budeme mít
o něco víc, vstřebáme o něco víc lichokopenu, ale na druhou stranu tam bude tisíc dalších látek, které budou trošku poničené, takže těch potom vstřebáme méně. Takže každý si musí rozhodnout, co je lepší, vstřebat tisíc látek o něco víc, nebo jednu látku, které bude o něco víc než v té syrové stravě.